vystartováno, takže nedvězí. Uvidíme, jak to dopadne, zatím to vypadá všechno parádně, Košíček krásně ve vodě. Vidíte, že děvčata běží dopředu, takže si myslím, že ta voda půjde. Napravo 17:46 na levo, ale tam byly obrovské prostřiky. Bohužel, tam vidíte, že ty C-čka jsou klikatý. Nevím, jestli si prodařky nevěřili a trošičku